násobení a dělení čísly 4, 5, 10, strana 17, cvičení 5, přečteme si zadání. Vypočítejte, nezapomeňte, že příklady v závorce počítáme nejdříve. Ano, jsou to příklady se závorkou, tak jdeme na to. Nejdříve vypočítáme závorku. 40 děleno 5 rovná se 8. To jsem si zapsal opíši další část příkladu. Minus 4 a teď to dopočítám. 8 minus 4 rovná se 4. To by šlo. Zase závorka na začátku. Takže závorku vypočítám nejdříve. 40 minus 4 rovná se 36 opíšu zbytek příkladu a dopočítám. 36 děleno 4 rovná se 9. Pozor, tady není závorka na začátku, ale stejně ji musím počítat nejdřív. Takže já se k ní nejdříve musím, no, no já tomu říkám prokousat. Takže opíši začátek příkladu 40 minus, nejdříve Vypočítám závorku, 5x4 rovná se 40. Aha, a dopočítám. 40 minus 40 rovná se 0. Tak fajn. Je rozdíl mezi tím, jestli je závorka na začátku, nebo až trošku dál. Tak jdeme na to. 32 děleno 4 rovná se 8, závorka je na začátku, opíši zbytek příkladů. 8 minus 4. Dopočítám rovná se 4. Závorka zase na začátku. 32 plus 4 rovná se 36. Opíši zbytek příkladu, děleno čtyřmi. Rovná se, dopočítám 36, dělám čtyřmi rovná se 9. Pozor, závorka není na začátku. Takže já opíši začátek příkladu 32 plus, teď nejdříve vypočítám závorku, 4 děleno 4 rovná se 1 a teď to dopočítám. 32 plus 1 rovná se 30. Kolik? 3. Tak, poslední sloupeček už vám nechám. Pozor, rozdíl mezi tím, kde je závorka. Jestli je na začátku, vypočítám a dopočítám příklad, nebo ten zbytek, anebo když je dál, tak opíši začátek, vypočítám a potom dopočítám. Rozumíte? Zkuste to.